Objevuje se Dobruška, proslavená románem F.L. Věk. Tehdy se všemi předměstími 550 domů a něco přes 3000 obyvatel. A průmysl podobný jako všude kolem, převážně tkalcovny a přádelny. Dobružce dominuje tato renesanční věž radnice, vysoká 45 metrů. Radnice je uprostřed náměstí a v její blízkosti stojí Mariánský sloup z první poloviny 18. století. Také zde se na věčnou památku nechali nafilmovat někteří páni radní. Film o Dobružce byl původně přes 15 minut dlouhý. Bohužel se však dochovalo jen těchto pár výstřižků. Občanská záložna, městská spořitelna, kominík se žebříkem a vpravo původní sokolovna. Na tomto starém snímku vidíme velice zašlý barokní kostel svatého Václava. Dnes vypadá mnohem pěkněji. Sousední zvonice je z roku 1693. Pivovar, východ dělníků a hlavně dělnic ze Sedláčkovy továrny. A nakonec nádraží. Pouhých pár minut jízdy a je tu opět nádraží.